Naše ženy chtěly do teplých a zelených krajin. My jsme původně chtěli do pouštních krajin, ale tím se tam nechtělo, takže jsme vybrali Brazílii. A vlastně první cestu, která se vybrala, tak se vybrala tak, že si sedli Fido s Ondrou ke Googlu, protože tam projelo auto od Googlu a vybrali jedinou stěnu, která vypadala převisle. To bude na mačetu určitě. Bude, no. Já ti říkám, že dneska možná budeme rádi, když uděláme jednu dýmku. OK, go. Já, pojď. Varianta jedné cesty. První délka štand v Buši, vole. Potom Sokol nebo Komín, vole, to nevím, co to bude. Potom budou určitě tarantule. Na konci Sokola travers doprava v Plotně přes kaktusy. Tady už tady nějaká expedice byla. Nevím, či se jim nezadařilo. Budem hulit. Samba! Tak a takhle vypadá... Počkej, takhle vypadá správný cestovatel, který jde do džungle, vole. A boj se hadů! Fido o sobě tvrdí, že má serpentofobii, to znamená extrémní strach až panický strach z hadů. Já si myslím, že to Fido že to, jenom hraje, to, že se to bojí má hadů, tak nějak jo, namixovaný prostě. Dohromady. Já si myslím, no, já si myslím, že Fido má hady rád, ale prostě chtěl nám to udělat zábavný. Kryplos, Čekos! Co mě drží? Džunglos! Neznalos! Cesta název do pičos, džungelos, Čekos. Pičos, ještěrkos! Pepu žere velká anakonda. Pepo, jestli vedle tebe leží anakonda, tak to se tě měří. To je jak hovado. Bude něco hodně zajímavého vyřeď. Když se to podaří, tak tohle bude nejvštější věc, co jsme kdy dělali. Je to mokrý, vole. Je to špinavý. Je to plný kaktusů. Tak, blížíme se k třetímu štandu. No a já myslím, že mám jako dost a už můžu slaňovat dolů, protože já jsem úplně kantárek. Baťohem na zádech, ty a s vodou. No a Benny už vrtá čtvrtý štand. Támhle někde je úplně prdeli. A tady to je tvrdá práce podpůrného týmu. Adrina. Kurva, podívej. No tak asi to drží, Benny říkal, že to drží. S tou modlitbičkou dojdeš vždycky nejda a stavneš lano, jak bys chtěl. Takže tady mám takovýhle ruce. Mače tyhle. Padový žiznivý. Nevíš, teď ho nejde pro pohání. Mám dělat. Čau, dneska je třetí den ve stěně, je to tu pecka. Nejdřív musíte prolíst od silnice touhle džunglí, potom vyžímarujete tady nějakých 60 metrů s batohama plnýma věcí, je to na prd. Máme to Fido, nemá ani přilbu metodicky. Bacha. No a když to tady někdo skurví, tak takhle dopadne. Na posledním štandu tam se dovolil líst. Tady Benny vylez pět boráku technicky. A teďko nevíme, jestli
dál. Třeba 5 borháků, že se to tam položí a půjde to. Dostali jsme se do místa, které bylo už dost kolmý a skála se hodně změnila, byl takové hrubší zrno, které se hodně drolilo. A ve svým podstatě každá lišta, kterou jsem vzal do ruky, tak šla se mnou dolů. A takže tam to bylo jasný, že pokud bychom chtěli postupovat dál, do třeba o dalších 50 metrů dál, kde by se to trošku už položilo, kde by se dalo líst víc volně, tak bychom museli začít nejtovat a líst to technicky. Já prostě jsem byl nejlezec, já nechci hákovat, no. Takhle jsem tam dal 3 háky, hák z háku, jakože s vidinou toho, že to pak třeba půjde volně vylíst. Takže jsme se rozhodli, že se na to vyprdneme, protože nikdo z nás tam nechtěl tímhletím stylem postupovat takovou úžasnou stěnu, jako se tam vyhákovat po nejtech s vrtačkou, to umí udělat každý, že jo. S tím místo plný banánů, melounů, kafe, mang a vendra. Adios, amigos. Když jsme seděli v kempu a přemýšleli nad tím, co dál, tak jsme si řekli, že to máme docela blízko tady nad sebe. Už jsme měli větší zkušenosti, jak ten směr by měl vypadat, takže jsme si vybrali vlastně to Pedro Cara, která byla trošku víc to leželo a věděli jsme, že tam jsme schopni i ve špatné skále se pohybovat volně. No my jsme seděli přece v plantáži banánů a kávy a říkali jsme kaktus, kaktus, hnus, kaktus, rybas. Zelenina, kaktus, šrot, šrot, kaktus, kaktus, strom. Šrot. Bylo to prostě nad kempem, už nás nebavilo chodit 2 hodiny nástup v uších s mačetou. A... Do druhého, nakonec druhého kouta to půjde, na druhýho kouta pak těžko půjde. Říct, co ta dílka nahoru do toho začátku třetího koutu. Aha. Tam prostě jsou akorát nejistý 2 dílky, no. Ty vole, když jsme na Copacabáně, ty vole. Tak tamhle tu rima polezem, vole. Ono neslezený vrchol, vole. Holky! Pojď se, já hodím lano. Jdem na to, tak opatrně. Pomalu, hezky se tam postav, domácní. Vlastně ten rozdíl mezi prvním stupem tady a Brazílii je takovej asi zásadní rozdíl. Že teď sedím na vrtáváku, takže mám volné ruce a pokud si dám práce s tím, abych ho tam dal dobře, tak by mi neměl vypadnout. Ale to prostě při výstupu v horách nejde, tam je to tvrdá skála a tam takovýhle vorek prostě nejde zatlouc, nebo by šel, ale trvalo by to hrozně dlouho, jo. A jelikož ta cesta, kterou jsme dělali, Obrigado Amigos, Pankasů, je hodně rajbasová a háčky tam nejdou dát, abych mohl vrtat takhle přímo z háčku, tak se tam dělalo to, že jsme v podstatě vrtali z lezecký pozice, což je hodně nepříjemné. Stát v rajbase, úplně natření, teple, my se vám roztejkají lezečky a vytahovat si vrtačku. To stačí, že jste jenom 2-3 metry nad hákem a v ta rašple, která tam byla. A z ní vlastně vytahovat vrtačku a pak všechno dělat z lezecký pozice, zavrtávat, dát tam nejde a teprve pak se cvaknout. Tak pojď. Dělej jak Huberovci, utíkej! Jak Huberovci, dělej, pojď! Pojď, dělej, jo! Macha, jo, spíš menší chyty. Tak, můžeš tahat. Dobrý. Ten Pepa je debil. Byl hodně morálový. Rozřechtaný, nic nedrží. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jištění má, z toho drželo tak 3, 2 možná. Kdo zahradník? Neda trávníček, ukáž, co v tom je. A vlastně ty největší obtíže tam jsou v tom, že je to technické lezení v plotnách, kde jsou háky od sebe, já nevím, 3, 4, 5 metrů, jak jde, a člověk tam nechce spadnout. Kolik jsem letěl?
Já nevím, třeba 6 metrů. Takový pendl, vole, pán, tak jako, ale ty tam se padá blbě. A piču, tam se totiž, on se odrazil, skočil, ale jak to má ten průběž, tak ti to, takže ho jdeš dál, ale už si to otočí na záda disku. No, a do rajbasu ty piču, vole. A to je rašple, vole. To je rašple, to skála tady. A nic se ti, dobrý. Odřený trošku záda, takový trošku, vole, pomlácený. Pak, tak se na mě podívat. Já jdu, vole. Ne, ne, nejdeš, vole. Jdu. No to nejdeš prostě. Papriku, rajský, česnek a flákotu. Vypadá to, že flákotu. Máte bude místo na flákotu. Tak je boj, boj, karne boj. Tady je dva, dej si to kam chceš. Dobrý. Cvakneš a musíš, vole, nastoupat, vole, nadusat takový kaktus, postavit se, popoběhnout a do druhého kaktusu se postavit a vrtnout. Ty krávo, to si je strany. A pak jsou takový ty kaktusy, vole, co mají ten, víš, ten ocásek. A vezmeš si smyčku, lezeš a chceš si míst sednout a nemáš háček, tak si vezmeš smyčku a zatím, vole, si prostrčíš takhle smyčku a normálně si do toho kaktusu takhle sedneš, vrtačku. Tak jsme vstali ve 4. Ve 4.15 jsme vyšli. Teď zmarujem. Ale furt tak mírně jako pokapává. Jsou velký mraky nad námi. A teďka má hodně pršet podle předpovědi. 6:30, stávali jsme ve 4:30 a jsem tady na štandu. Na posledním štandu 7. dílky. Úplně mokrý. Díky. Pane kolego, jdeme do toho. 350 metrů leží marování. Jo, a trošku vlhký terén teďka. Když na to padá ten bordel, ale to už musí jít. Tak, Pepa začíná 8. dílku. Bude. Ukáž, trošku prší, co? Přišel takový prudkej vítr mezi těma věžema, začalo pršet vodorovně a házeli jsme dolů lana, že jo, tak ty letěly úplně někam jinam. Káva byla zahalená 10 cm vody, které tekly úplně všude. A ta voda byla na začátku krásně teplá. Teplá, jo. Ano. Rozpálený skále tekla ta voda. Takže to bylo na začátku pěkný, ale pak když začalo sněžit, začaly padat kroupy a poukat vítr, tak já jsem dlouho nezažil takovou zimu. No a my s Fidem jsme za nima začali volně líst asi kolem 10, že jsme dělali už první volný přelez, takže jsme všechny dílky lezli volně, včetně těch klíčových. Ale kluci vlastně, jak se ta voda kumulovala v různých těch žlabech, tak tam měli úsek, kde byl převis s takovým žlabem a tudy oni museli slanit a tam vlastně Fido říkal, že to mělo kousek nad pas, jo. Tak nás chytlo jiné množství vody než kluků, protože jsme byli níž a celá ta stěna sbírala vodu. Takže my jsme s Fidem slaňovali po půl pasu ve vodě a bylo to dost nepříjemný, báli jsme se a... Možná nejrychlejší by byl kajak. Super, super, čekáme na počasí a dáme pokus na vrchol, ne? Co, Ondro? Vypadá to? Ne, musí, ty vole. Vrchol musí být dobit. To je jasný. No a mimo jiné, když teda už to natáčím. Tady se nám jeden člen už mění, ty vole. Další člen se tady mění. Dělal mi pěšníků, to je hustý. Masážní křeslo je, ne? Tak ukaž se nám. Hele, už jí vezou, už to odvážit, když je tady odsaď. Rychle si to vylíst, než nám to rozeberou. Fido začíná nastupovat do 5. dílky. Samozřejmě skála Šrot, to už známe. Pokračujeme nahoru, dám letím sokolem.
Cestu jsme nazvali Obrigado Amigos, což znamená děkujeme přátelé. A tím jsme chtěli poděkovat lidem a rodině Fabio, kteří žijou v tom malém údolíčku, kde je ten kemp, protože se o nás perfektně starali, neustále nás zvali na grilování, takže my jsme každý den tam měli grilování a přežírali jsme se stejkama a byli na nás strašně hodní. Fabio, no ten má pokok! Ondra. Tak jaký je lepší? Obrigado, amigos! Obrigado, amigos! Dorazili jsme dneska ráno do Ria. A hnedka jsme se vydali na Paco de Azuca rytelskou cestu. Tyto tam tahá. Pána máte ty jinde na světě. Ty jinde na světě neuvidíte. Ještě nás čekají asi tři dílky. Tamhle vzadu je známý Ježíš Corcovado. Řekni mi, jaký to je mít nateklý nohy v lezečkách. Řekni to. Nejhorší. Vždycky jsem se bála více rýlek výšky, ale dneska mi to úplně jedno. Dneska řeším jenom to, že mě bolí palce u nohou, ale strašně. To je jako kdybych se položila na rozpálenou pánvičku a strašně, jo. Takže už se tam chci být a už chci být v moři. Jednu dýlku a dáme si za odměnu nahoru něco dobrýho, až tam budeme. Na ruka, třeba. Jo? Tak jo. Tak jo. Dobrý.